Osmička Ile Jones v boxech, devítka za Mindarton vstupuje v tuto chvíli koně v boxech. V tomto okamžiku byl sedmý dostih dnešního programu, 74. ročník J&T Banka St. Ledger, rovina kategorie Listed na 2800 metrů odstartován, devítičlenné startovní pole na trati. Aktéři v prvních desítkách metrů a do čela dostihu přešel Dalandy s Radkem Koplíkem. Radek Koplík nemá obavy z toho, že by vzal tempo na sebe a začal diktovat rychlost ostatním. Na druhé pozici je to v přiměřeném tempu Angorvat, dále třetí Lakoral, čtvrtý Ramsio. Koně poprvé probíhají cílovým prostorem. Za Ramsiem na páté pozici za Mindarton, šestý je Uran, sedmá Ile Jones, osmý Svensson a devátý Belize. Dlouhá cílová rovinka, tedy její první proběhnutí, je za účastníky J&T Banka St. Ledgeru. Do cíle teď zbývají 2 kilometry. Jezdci bez problémů našli pozice před prvním obloukem. Díky Radku Koplíkovi v sedle Dalandyho je i tempo dostihu přiměřené. Nejednalo se tedy o takový vytrvalecký dostih, který by začínal pomalu a jestli by se po sobě rozlíželi, kdo že bude vodit. 1800 metrů do cíle. V čele dostihu Dalandy ze stáje doktorky Evině Slaníkové. Na druhé pozici o dvě dálky za ním Angorvat ze stáje Joli. Třetí cvalá Ramsio, společně s ním je tam na bariéře Lakoral. Pátá pozice patří Uranovi, šestý je tam za Mindarton, na sedmé pozici Svensson. Osmá Ile Jones a devátý Belize. Polovina protilehlé roviny, 1400 metrů do cíle, koně jsou v polovině dostihu. Na špici je to Dalandy s náskokem 4-5 délek na druhého Angorvata, třetí pak za ním se tam posunul podél bariéry Uran, čtvrtý je Ramsio, pátý Lakoral, šestý Svensson, na sedmé pozici potom za Mindarton, osmá Ile Jones a devátý Belize. Koně už míří na konec protilehlé roviny, do finiše zbývá poslední kilometr, posledních 1000 metrů a v čele dostihu stále na vedoucí pozici ukrajuje metry Dalandy s Radkem Koplíkem, za ním teď o délku až dvě na druhé pozici Angorvat s Jaromírem Šafářem a na třetí příčku už Jan Werner posunul Ramsia 800 metrů do finiše, čtvrtý už se také blíží dopředu předním koním pod Adamem Florianem Svensson, pátý zůstává Uran, šestý je tam za Mindarton, sedmá Ile Jones, osmý je Lakoral a devátý Belize. Koně ve finiši, posledních 500 metrů do cíle J&T Banka St. Ledgeru a dvojice Angorvat a Ramsio míří na vnější stranu dráhy, kam za nimi jdou i další soupeře. Ramsio se teď dostává do čela dostihu před Angorvata, třetí je tam ale Svensson, který se také snaží zrychlit, dále čtvrtá Ile Jones, pátý u vnitřní bariéry je to Uran, ale Ramsio ze stáje hrubý s Janem Werterem v sedle teď zase odchází ostatním soupeřům. Posledních 100 metrů do cíle a vítězí J&T Banka St. Ledger není pochop. S velkým náskokem je to Ramsio. Kdo bude druhý? Svensson, třetí Ile Jones, čtvrtý Angorvat, pátý Dalandy. To je výsledek 7. položky dnešního programu, závěrečného klasického dostihu této sezóny, 74. J&T Banka St. Ledger. Jeho vítězem se suverénně stal kůň číslo 7 Ramsio s žokejem Janem Wernerem. Prosím pozor, klista číslo 8 Ile Jones byla vybrána k antidopingové kontrole. Ještě jednou opakuji, osmička Ile Jones na dopingovou kontrolu.